fotila jsi ten pád? Ne. A to je taky vodník, jo. A to pak půjdu pěšky na koňku? To tě vemeš žárek, ne? A já vlastně, sorry. Nebo někdo, kdo vemeš žárko a bude odpořit. Ten kůň jakože je fakt živej. Co říkala? Nevím, ho. Ten tak jako má strašně takovej ten prostorný chod. Tak a ty nohy dopředu. Ty nohy úplně dopředu, jak má to dobrý. Thank you.